Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo, zde vás u dalšího videa z hry Hearthstone 4 z modu Meliodon za Ruskon, nebo teď už je to Union State. No a v minulé epizodě jsme teda vyřídili Saudskou Arábii ze hry, což bylo super věc. No a v téhle té epizodě mám v plánu se ještě aktivněji chystat na válku s NATem. No a nejspíš napadnout Bosnu, Chorvatsko, Slovinsko. A možná i Albánii a Makedonii, to ještě nevím, tam se ještě uvidí, kam vlastně budeme směřovat dál. No a jinak budeme teda pokračovat v našem směru. Čiže ten Egypt to jede na ty divize teď, jak vidím. Ty už má jednotek jak nasraných. No a uvidíme teda, jak to půjde. Já jsem na to sám hodně zvědavej, takže nebudeme to zdržovat. Rovnou se na to vrhneme asi tím, že tady ponížíme nějaký ty loutky. Můžeme Jordán zlikvidovat, proč ne? No a tady to můžeme nechat. Chorvatsko jsem chtěl, že? Napadneme teda Chorvatsko, mám nějakou rýmičku, chci se mi pšíknout. Za 130 dnů. Rovnou vezmeme i tady ty za 185 dnů. A... jo, ti jsou vlastně tady. Odsaď do Splitu. Nějaký event s Irákem tam byl, ale to nás moc nezajímá. No a mohli bychom začít postupně, pomaličku, ale jistě budovat... jo, tady toto bude fajné. A uvidíme teda. Uvidíme. Abych mohl počkat, kolik teď máme peněz z zdrojů? Jasně, tady... no, nula, takže výborně. Tak uděláme další věc. A peníze vyrovnáme zvýšením daní. Výborný. Teď ti komunisti to nějak vedou, teď nějakého důvodu, to nechápu moc. Dostali jsme nějaký embarga. Jo, tady máme letadla, ty zruším, aby jsme šetřili teď peníze, protože já budu potřebovat šetřit na tu válku, která nás teď bude brzo čekat. Ježiš, co tady máme? Shady business, výborný. Tak, tím jsme se teda zbavili tady tak letectva, ještě tady toto bychom mohli zrušit. A... vyšleme tady tyhle ty... sem, výborný. Úžasný. Tak, tady budeme pokračovat ve vylepšování tanků. To teď budeme potřebovat hodně, si myslím. Do té budoucí války se nám to bude strašně moc hodit. A máme tady nějaké letiště. Takže si tady pořídíme nějaký letadílka. Jich mám docela dost, jako na to koukám. Že nemám malý počty těch letadel. Což je teda jako super. No a teď by mě zajímala další věc. A to je nějaké drony, nebo dáme tady nějaké normální prostě, jo, tady tyhle ty tady naházíme. Celou jednu pětistovku jich sem hodíme. A to by mělo stačit. To by mělo bohatě stačit tady to. Se mohli přestat dovážet tady ty věci. Trošku železa budeme dovážet furt. Od Konga dovezeme technologickou ocel. Od Thajska dovezeme kaučuk. A od Číny dovezeme... Bůh ví, co to je. No a můžeme to teď nechat zase. Hele, můžeme splatit dluh, to uděláme. Já teď vydělám 30, to je hodně pěkný. To si necháme, tady ten výdělek. Teď nějakou doupě, já budu už potřebovat šetřit na konflikty. Jo, a přemýšlím, že bychom teda zrušili Švédsko úplně. To bychom mohli. Jdem zrušit Švédsko. Klasickou strategii. 6000 konvojů. Tady to zruší Švédsko úplně. No a jo, a tady toto bych mohl taky vypnout už. Hro, já tě žadoním. Ne?
Já tě žadoním, hro. Tak, dobré. Tím jsme pořešili tady to. No a uvidíme, jak to půjde dále. Jinak tady ty jsme mohli poslat sem. Tady tak. Tady máme ponorky, tady máme taky ponorky. Tady máme taky nějaký námořnictvo, jsou tady nějaký ponorky? Jedna, taky vyšleme. Do našeho ponorkového místa. Korea chce půjčit, já nepůjču. Já se chystám na války, sorry. A na Koreji, když jsme získali dostatečný vliv, tak by nám to bylo k ničemu, si myslím. Tak, tu námořní mapu, sakra. No, tam by nám to bylo... Ne, ale už tam mají zase emergency. A snaží se konsolidovat dluh, ale to se jim moc nedaří, evidentně. Prodělávají strašně moc. Ty 11 000 dluh. Ty jsou taky hustí. Ti jsou taky hodně hustí. Ale vydělávají už, pozor. Čína má sice šílený dluh, ale už začala vydělávat. Tak uvidíme, třeba budou splácet pomaličku. Těžko říct, já bych měl potom dělat nějaký další investice do států, který chudnou. Jako je třeba Egypt. Tady získáme dál vliv, jenže si myslím, že to bude úplně zbytečný, že tady ten vliv nemůže vyrůst tak moc. Tak, čeho se tady můžeme zbavit? Nově Švédska, ještě ne Rumunska, určitě ano. Co zase nemáme? Tak dovezeme od Austrálie, jenže oni nám za kušení přestanou dovážet tady s tím, jak já teď valím. Číňani na mě musí vydělávat pěkný peníze. Škoda, že už ode mě nikdo neodebírá zdroje. To bych potom taky vydělával pěkný peníze. Prej máme malý manpower, což jako nechápu úplně. 600 tisíc je prej málo, i když otázka je, kolik lidí máme v armádě, že? Aha, 2 miliony. A to až dám letectvo, tak to bude třeba 2,5 milionu. To je jako více jak jasný. No a budeme teda tady hledat další, jo, ty tanky furt vylepšu, tady nemusím nic hledat, prostě vylepším na zase tanky. A... Tak, to jsme se zbavili jednoho státu, nebo jednoho dalšího státu. A měli jsme dostat i ponorky a taky věci od nich. To jsou docela moderní ponorky 1995, ty vado. To není nic zastaralého. To je všechno? Jo, to je všechno. Ze švédské flotily uděláme jednu. Tady jste taky uděláme jednu. A ještě tady máme nějaký, tak ty vyšleme ke švédské flotile taky. A co nám to dohromady teda udělá? 35 lodí, dobré. Jo, a tady máme novou tu. A tady jsem se rozhodl, že budeme dělat tady ty stealth. Počkej, jsem to udělal špatně. Tak, protože tady to lehce změníme. Tady dáme anti-ship missiles. Počkej, tady to je co? To je... anti-submarine. Tady protilodní, tak to je pro nás jednoduchý. To myslím, že je v pořádku. Protiletecky máme určitě lepší, ale... Co tady? Tady hodíme akorát tohle. Tady hodíme o dost lepší motor. Reaktor, spíše by se dalo říct. Radar pětkovej, já jsme dobrý.
Tak, veleloď jsme si postavili. Nebo si postavíme teprv. A budeme pomaličku splácet dluh. Odpalovací silo, taky dobrá věc. Jo, ty tanky furt ještě. Ještě chvilenku ty tanky musím dávat dohromady. Slovensko je Warsaw Pact member. Bych mohl zrušit Dánsko, kdybych teď chtěl. Jenže teď se mi to ještě ani trochu nevyplatí. Já bych teď chtěl se zbavit Moldavska ideálně. A jak je na tom Dánsko vůbec jako takhle? Co oni mají? Jo, vydělávají jako to, jako stát. Tak dobrý, tak tě necháme žít. To je funkční věc. No a budem teda teď šetřit peníze asi. Jenom nic víc. Nic víc, nic méně. Tady asi zatím nic. Ale tady ano. A uvidíme, co dále teda. Dirty bomb. Špinavou bombu jsme si vyzkoumali, jenže ty rakety jsem ještě ani jednou nevystřelil, takže nevím, jak to funguje úplně. Se časem uvidí. 700 dní je moc dlouho za mě. Dobře, tak tady jsme stejně skončili. Aha, tady to je 730. Tak bychom mohli letadla zase trošku vylepšit. Ale jenom 218 dní, paráda. Hele, a už nemusím dovážet ani ocel. Dobrá zpráva. Těch letadel, že? Teď máme věci. Tak, super. Přemýšlím ještě o dronech, že bychom tady hodili sebevražedný drony, ale budeme spíše šetřit teď. Jinak ofisy se dělají, takže asi mi roste hodně příjem, ale jako fakt hodně. Máme tady novou válku. Kde to je? Jo, to je tady tahle válka, aha. Budeme dívat, že nás to nezajímá. Taková okrajová válka, jako by to taky zajímalo. To je úplně periférie pro mě. Já tady vlastně dělám i tady tyhle ty bombardéry, to budou taky dobrý. A jinak tady máme co? Fightery. Teda fightery máme tady nahoru. Nahoře. Taky docela v pohodě. A my vyrábíme solidní počty stíhaček takhle. Ale se nepochybuju, že na tom budeme líp jak třeba USA, no i když. Zase USA nikam nevyvážela svoje letadla, že jo, jako na rozdíl od nás. My jsme vyváželi ve velkým. A jakože nejspíš ještě budeme vyvážet. No a jak to vypadá tady v tom ohledu? Jich se nejspíš nikdo nezastane těch Chorvatů, což je dobře. Nechápu, proč nestoupili do NATO, ty státy. Protože takhle nakonec jim budou možná brát i to Rakousko, ale těžko říct ještě. Ještě těžko říct, ale budu o to mít zájem rozhodně vzít tady takhle až to Rakousko. Protože to by nám pomohlo Německo, nebo spíš Polsko dostat takhle do kleští a soustředil bych se potom na útok takhle. Nelíbí, fakt dluh platit nebudu ani za hovno. Ani mě nehne. Tak, co máme tady za nové šašky? Tady ty necháme vysoko, Jemen snížíme ještě, Sýrii necháme, Katar snížíme, Oman, Kuwait, Bahrajn, a dobrý. Jugoslávii za chvilku budu moc likvidovat, takže dobrý. Já možná pocit, že ale Rumunsko nebudu moc zrušit, uvidíme. Nová továrna. Nová továrna.
To jako zas ne, ale mohli bychom teď navýšit počty výroby takových těch běžných věcí. Tak, super. Značka ideál. Počkej, něco tady nemám. Technologická ocel zase. A nějaká loutka chce snížit. To oni chcou všechny. Tak, útok zahájen. Vidíme, co z toho. Bez odporu, protože ti blbci mají svoje jednotky jinde. A nyní teda naše námořní pěchota bude pokračovat. Máme teda výhodu, že to je námořní pěchota. Mechanizovaná ještě. Do toho jsme tady vytvořili tam maximální leteckou převahu. Tak uvidíme, co z toho dál bude. Jasně, máme nové embarga na sebe uvalené. Tak, tady máme nějaké nové loutky. Pokud to nejsou ty staré. Jsou to ty staré, dobře. Co mi chybí? Technologická ocel, dovezeme od spojenců. Tak, na ten tu jen do toho Jugoslávii. Kde to je? Mě to zmizelo do prdele, jasu kokot. No, co se dá dělat, už jsem to posral. To se zase nejde. Dobré, už to jde. Koho jsem do toho poslal? Proč furt jdou tam, když se tady odsaď mají vyloďovat dementi? Pěkné ceny. Velice pěkné. Škoda, že to zrušil. Už bys mohlo být po válce dávno. No jo, no, idiocem. A to se brzo spustí. Zkontrolujeme tady, jestli tady není něco nového. Ne, není. Takže to dáme pryč. Ať mě to tady neruší. No a potom, hele, nedostatek elektřiny musíme vyřešit, evidentně. Takže jdeme na to. Kde to máme? From trades plus 194. Z jakého tradu, jakého obchodu? To jsme žádnej nemáme. Jsme na nule. A kde to teda je? Jsem to chtěl, jo, tu elektriku pořešit. Teď se to stejně budeme zhoršovat. Teď půjdu lehce do dluhu, ale to mě za stolik nevadí. Můžu zabrat nový stav, takže super. Tady furt to likvidujou ty naše letectva, takže to je taky fajné. Nemusím nějak moc řešit, teď jsem si byl nucený půjčit. Námořní pěchota zafungovala úplně nádherně.
Confirm an exit, OK. Tak rovnou můžeme jít do další války. Takže jako super. Nevím, jak to výst vůbec. Ty tady necháme tady tyhle ty peníze. Jo, a komu budu vyhlašovat dál? Uvidíme, kam se tady tím způsobem všude dostaneme. To ještě dáme taky. Teď ho nemůžu. Stejná ideologie, co? Mhm, přesně tak. Počkáme, než se do toho někdo bude chtít přidat. No dobře, moc se netváří, jo, takže to radši vyřešíme. Klasicky to raději vyřešíme. Tady už máme všechno, bomba, dělostřelstvo zatím ne. Hezké, hezké. Trošku mě štve, že se do té války nikdo nehlásí. Tentokrát se nikdo nehrne. A to nám je víceméně jedno. Do Slovinska se taky vylodíme, když tak. Hele, už se hrnou. Ale ne ti, který bychom tam potřebovali. Takže to mě taky k prdu. Ale okay, je úplně směšný. Já potřebuji instalaty. To Slovinsko tam se taky ještě vylodím, ale pak nevím teda, jak to bude fungovat. Ještě chvilku počkáme. Dobrý, a jakože by se to vyloďovalo teda? Oni by tady toto by mělo být u moře, tak proč se nevyloďujou? Dobrý, už tam chce ta Jugoška. Ještě že tak. Teď jsou někde tady. Teď jsou tady. Já to musím nějak sformovat, ten můj útok, totiž jsem zjistil. To je tady to naprosto selhalo. Tady teda přesuneme naše jednotky. Ty vole, Čína vydeklarovala válku Indii. To je ale hodně šokující. Dobrý, mají hovno body. Tak, my máme chtít loutku. A jedeme. A
Hele, Srbové, nechte to uspořádání, tak je, jak je. Mně to se takhle líbí, to uspořádání. Takže dobrý, to máme. Dobrý. Teda vyšleme sem. A moje vyloďovací jednotky, pro jistotu. Člověk nikdy neví, vyšleme sem. Počkej, Bosna kapitulovala, než se začíná rozlítávat, evidentně. To evidentně zneužila Jugoslávie, tady té kapitulace. Proč furt prodělávám? Už nechci prodělávat. Jdeme to zček... Dobrý, už neprodělávám. Právě naopak. Moje výdělky nikdy nebyly větší. To je tisícovka. To je moc dlouho teda, jako fakt. Indian Nuclear Alert. To se nedivím, jestli vás napadli Číňani a docela postupujou. Docela se jim i daří. Prý nám co stavět, jak je to možný. No nevím, jak je to možný, každopádně vím, co s tím dělat. Postavíme po celém Rusku zase elektrárny. Tak a je pořešeno. Jinak tady budeme šetřit. 36 už je docela dost, ale člověk nikdy neví tady v tom ohledu. Dne ani hodiny. Jo, tady to mám naplánovaný, aha. Budeme ponížit pár loutek, protože už tady něco musí být novýho. Saudové, hezky. Jordán můžeme. Jugoslávii bychom mohli zrušit, kdybych chtěl. Naštěstí zatím nechci, ale zrušíme Moldavsko. No ale se nezruším úplně, že? Se na to zajdu podívat. Moldavsko už nezruším, no. Tady tím způsobem nevadí. Počkáme a uvidíme. Já počkám, až to Moldavsko úplně klesne a potom ho zruším tím svým způsobem. Jako ale 36, to je krásné číslo. To je hodně krásné číslo. Tak uvidíme. Aha. Zajímavý. A počítám, Čína se mnou. Náš, když s Čínou jako někdo napadne, tak si pomůžeme. To je hezký. Tady teda přišli dělat bordel Srbové, jak vidím. Chorvati tu dělají bordel. Když Vietnam napadá, co to děje teď s tím světem? Tak, dobrý. Tak,
nemají moc šancí a dobrý. A je to. Fakt o neútočení, asi nechám bejt. Na pokoji, o to zas takový zájem nemám. Tak, tím jsem vyřešil občanskou válku. No a tady si valí Indie vesele, teda Indie, tady si valí Čína vesele dál. Ale je pravda, že jsme teda asi s Čínou blízcí spojenci, jestli nám takhle přišli na pomoc. To je hodně fajné tady tohle. Jako je pravda, že jim už to bylo jedno, protože oni už v té válce jsou. To vydělávám čím dál víc z nějakého důvodu. A stejně jsem schopný se dostat do takového šíleného minusu, že to není možné. To je třeba hodně husté. A výborný. To je budoucí letectvo vylepšený. Ty máme potom nový design letadel. Kde byl naposledy design letadel? Tady, aha, už to vidím. Tady tento bude pro nás důležitý. No a my si teda hodíme teď ekonomiku, to jak vidím. To bude fajná. Jen teda máme podezřele vysoký dluh, který se jim moc nelíbí. Jugoslávii, Rumunsko můžeme, no to je taky Varšav Pact member. Se mi moc nelíbí. A to Moldavsko se jaksi podezřele brání. Bych mohl zničit teď Dánskou Jugošku. Ale o to nemám zájem. Se jako přiznám. Excellent. No a tady jsem ale potom hodně zvědavý, jak to půjde. A já jsem zvědavý, jestli se ta válka rozjede jako dál, ještě do větší míry. Kde máme problém s zásobováním? Aha, tady nahoru, dává to smysl, no. Ale útokem na to Polsko jsem zvědavý, jak dopadne, jako. Bez zrovna z toho mám docela strach, že nás tam nějak nepříjemně převálcujou rychle. Ale to se asi nestane. Budem to ignorovat, to je klasika. Tady si vesele smažíme dál. Vezeme jim zbraně. A odmítli blbci. Nevadí. Zůstaneme teda u toho Turecka. Tak já tam mám velký vliv, ale furt mám ban od nich. Idioti, fakt. Výborný. Výborný. Gator. Gator. Tak, tady už se nebudou chytat, takže dobrý. Nádhera. Konfirmujeme exit asi. Tady teď asi už nějakou dobu nebudu potřebovat, i když budu.
máme ještě pár států. Nechám to takhle. No a tady ti. S tím to vyřešíme jednoduše. Tady to bude krásný. Určitě i hodně funkční. Ale uvidíme. Hele. Malajzie vyhlašuje válce Singapuru. Ti to hodně rozjíždíjou. To se dají zvědavej. Co tady vymyslíjou? Za jak dlouho máme válku s Rakouskem? Jen ať vím. Dlouho, dobré. Trošku ukočírujeme dluh aspoň. Tak, jdem zlikvidovat tady ten slavný stát. 7000 konvojů by mělo stačit, si myslím. Na likvidaci Moldavska. Ale uvidíme. Jinak jako teď už držím skoro všechno, co potřebuju tady v tom ohledu. Jo, oni mají nějaký peníze, super. Tady už samozřejmě zase vyděláváme. A ještě co udělám, tak bude to, že... No ha, to stačí přesunout, evidentně. To máme tak šílený dolety u těch letadel. To je strašný. Tady to můžu zrušit. Tady jsem taky dlouho nic nedával. Aspoň můžem trošku vylepšit. Ty, to bylo dobrý. Aha, to je pro pěchotu. Ne, army, to není, co znamená. No, uvidíme. Co tady z toho bude dále za opičárnu. Proč to nefachá? Valíme dále. Co vůbec teď dělám? Jo, ještě dodělávám poslední ofisy. A taky už dělám ve velkým. Taky už dělám ve velkým. Jaderné zdroje nové. Tak, a když jsme u toho. Tak bychom to měli dodělat i tady takhle. A nejenom tohle. Podkarpatské Rusy určitě, v Dánsku. Tady v Kaliningradu. To samé tady s tím. Jenom potom, ať mám z čeho střílet, ať to mám čím vyzkoušet potom. To mě by zajímalo, jak to bude fungovat. A ještě toho jsem nedával, že? Sam site. Tak a to nám dá všechno, co potřebujeme teda. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Se dozvíme brzo. Cítím, že jsem spíš neměl dát tady toto. A to je asi jedno. To je tady potom tohle z toho.
Pozdě bych a honí ti. Suez is blockade. Kurňa. Blokace Suezu. A to je vlastně náš problém. To je naše loutka. Nám klesly příjmy. Tak to jsem neviděl. Ještě jsem přemýšlel, že bych si udělal paratroopery. Aha, teď na to stejně nemám. Ale co bych mohl, tak udělat další tankový divize. To by za mě špatný nebylo. Stejně teď budeme rušit to Moldavsko. Wonderful. Nádhera. Jsem velice spokojený. Výborně, Suezský kanál je zase vyčištěn. Tady to bude trvat ještě dlouho. Jasné, nainvestujeme do Afgánu. Tak, tady jsme zase vyplatili kousek toho dluhu. A dobré. Jen tak dál. Jen tak dál. Hej, ale už to máme hodně vyzvědět. A je po válce. Co se stalo z Indii? Loutka Číny, husté. No jsem zvědavý, jako upřímně jsem zvědavý, jestli třeba tady tohle to bude mít ještě na svět nějaký vliv. Jako ono určitě bude. Tam moc není o čem pochybovat. Otázka je, jak moc velký. Solární panely pro letadla, to vůbec není k čemu, ale proč ne? Proč ne? Ježiš, to je dlouho. Nevadí. Jsou důležité věci, takže to musíme mít. Korea chce půjčit. Nasrat. Jsme chudí. No Kuba vůbec. Ti ať se vyhýbají, Kubánci, ti mají brutální dluh. Saudi se drží jo, už mejdi. Jako přemýšlím, jestli zabrat tady ty státy, protože... 5000 finance. Tady ti prodělávají, aha, tak zabereme Kuwait. Zabereme vždycky prodělávečný státy. To je ideální strategie. Za mě teda. Znamená to, že máme komplet? Ne, ještě ne, dobře. Dobře, dobře. Dáme teda ještě dělostřelectvo. A ještě protileteckou zbraní. Nádhra. No a brzo teda vyupgradujeme tanky. Což taky bude hodně důležitý. Já mám 27 000 tanků v zásobě, jen tak mimochodem. Jako to je dost 27 000 tanků. Počkám ještě tady na ty děla potom. Nejnovější zbraně se taky budou hodit, určitě. Jak to vypadá s elektrikou? To už budeme držet teď v pohodě.
Elektrika už bude cajk. Ještě teda budu zvědavý na to Polsko, jak to dopadne. Na to budu zvědavý fakt hodně. Jo, tady máme furt připravenou tady tu flotilu, nevím na co. Patrolování, strike forces a konvoj raiding. Hovno, the United States declaration war Iran. OK. Tak to jsem taky, toto je zajímavý. A rychlou podporu vyšleme. První věc bude 2000 konvojů, aby mohli přijímat rychlou pomoc. A teď jednoduše. Vyšleme tam MIGy. Ty budou hodně potřebovat. My budou obecně letadla hodně potřebovat. Deset tisíc, proč ne? Toto budou taky hodně potřebovat. A ještě jim dáme 100 našich nejmodernějších letadel. Tak, to jsme jim dali teda základ, no a teď další věci, aby mohli budovat armádu na obranu. Tady to si už nechám, to je 72 Ural. To je 55 dovezeme, to je 62 a to je 55 další, to je 80. No, docela dobrý počty tanků. Dobrá, co máme dále? Ještě lehký tanky nějakým bych jim dovezl. Tady těch 2000 jim musí stačit. Tak a teď tady výzbroj. Toto a... 82 000 zbraní mě přijde zbytečně moc a toto. Toto. BVPčka. To je 3000 BVPček, jo? Proč ne? Určitě tady tyhle ty stroje. Dobře, teď na chvilku zase počkáme. A my to tam všechno teda vyházím. Jako věřím tomu, že by to měli zvládnout v pohodě teď. Docela bych jim byl tady tím schopný vyzásobovat celou jednu novou armádu. To je dostali od všeho něco. 1200 prostě střela 2. Eagle tady dostali. 6. 3000 BVP. Tady to moc nepočítám, to jsou takový šity. Tak. Ještě dovezeme 2000 tady těchto. A ještě něco. Víc aut, třeba 4000. A možná bych jim dovezl... Ano, přesně to honsto. Ještě dělostřelectvo, tungusky a tady tyhle ty šity. Grady, gvozdíky. Tak, to vám musí stačit, šmejdi. Potom z toho bude především letecká válka, si myslím. Tak uvidíme, co z toho vznikne. Letecká a námořní válka z toho bude.
On se, dobré. Tak rovnou dovezeme. Jo, koalice zase útočí na Irán, aha. Kdo se připojil do koalice, nať víme. Zatím jenom USA je v koalici. To je solidní koalice. To je solidní koalice. A už do toho jde... dobře. United Kingdom. Takže mohla trafit potíže. Ale uvidíme. No jsou to šmejdi agresivní. I Česko tam je. V koalici. Tam nezávidím, to pro vás bude peklo. Tam se utopíte v krvi. Ale Izrael do toho valí. No to ještě bude zajímavý tady to. Tady máme všechno, co potřebuju. Tady jsme mohli pokračovat. 2.25. Ale zatím to asi necháme. Zasoustředíme se na ekonomiku. Ty 1200, a tak to s tím počkáme. A dáme si do toho radši tohle. No a tady to ukončíme. A v příští epizodě se asi vrhneme na Natomy. Vrhneme se teda na to Rakousko a nevím, jestli máme i... Jo, tady to taky vyhlašu, takže se vrhneme na Rakousko a Albánii. A potom půjdeme dále. Jen tak mimochodem... Výborný. Tanky, nutně potřebuji vylepšit. Se nám bude hodně hodit. Jo, oni tady ještě válčí o Hizbaláhem. Taky zajímavý. No ale já jsem hodně zvědavý na ten Irán teda. Ale fandíme mu. Ta koalice je docela rozsáhlá. Uvidíme. Takže tak, já všem děkuji za sledování. Budu rád, takže dej like, odběr komentář. No a u dalšího videa. Tschüss.